Velký večer za sebou mají žáci základní školy Lužice, kterým byl věnován školní ples a kteří se postarali o jeho přetančení. Hostům tak potvrdili, že jim není cizí ovládnout taneční parket a že tance jako valc, polka nebo valčík zvládají na jedničku. Nacvičovali jsme to někdy asi od září, října nějak tak a tancovali jsme teda různé valčík, polku a tak. Nejvíc mě bavil valčík a valc, nebo ten ploužák, you know. A co kluci, jsou to šikovní tanečníci, šlo jim to dobře? No, jak kterým, některým ne a některým já, no. Jak se ti líbilo na základní škole v Lužicích, jak na ní budeš vzpomínat? No, já tady nejsem tak dlouho jak ostatní, ale budu na ní vzpomínat určitě v dobrém. Kam se chystal žál na školu? Chtěla bych jít na zdravotnickou školu do Kyjova. Tak hodně štěstí. Já jako ředitel školy bych chtěl říct především, že jsem hrdý na naše tanečníky, protože jejich výkon byl opravdu perfektní, přetančení se opravdu povedlo. Chtěl bych poděkovat i paní Krovské, která to tady s našimi žáky nacvičuje. A chtěl bych poděkovat i rodičům, protože to je jejich zásluha, že tady ten krásný ples náš připraví. Takže jsem opravdu moc na ně hrdý a moc jim děkuji. Přetančení předvedli žáci 8. a 9. ročníků pod vedením Mítky Krhovské, která se postarala o přeměnu žáků základní školy v elegantní mladé dámy a pány. Začali jsme nějak na konci října, ale jenom teda kroky jsme se učili, choreografii děláme tak poslední měsíc. Měli jsme první vals, potom jsme měli valčík a polku. Žáci kterých tříd se podíleli na přetančení? Tak byli to žáci 9. třídy a 2 osmnáci. Protože nemáme chlapce, máme samá děvčata, tak jsme museli vzít i z té 8. třídy. Poslední ročníky školního plesu se těší vzrůstající návštěvnosti a také letošní 18. ročník potvrdil, že je ples obci velmi oblíben. Z toho se samozřejmě těší pořadatelé, jelikož finanční prostředky, které zde získají, využijí dále pro děti ze základní školy. Máme tady to slavnostní zahájení, upustili jsme už o dalších vystoupení, protože o ten program už nebyl zase až takový zájem, takže bavíme se, tancujeme až do 3 hodin do rána. Máme krásnou tombolu dneska, chtěl bych poděkovat i sponzorům, dárcům, kteří nám tady do té tomboly přispívají, takže opravdu je tady spoustu krásných cen. Pořadatelem plesu je Sdružení rodičů, kolektiv vlastně, který je ochotný pomoci tady, příprava probíhat nebo trvá zhruba 2 měsíce a nejhorší je to tady ty poslední dny, kdy opravdu toho všichni máme dost, ale já myslím, že to za to stojí. O tom, že to v Lužicích na parketě umí pořádně roztočit, nebylo pochyb a tak byl sál záhy plný tanečníků a jejich partnerek, kteří si společně užívali plesu. Ufa!